Já jsem si vůbec nepamatuju, že tam nějaký takový obraz byl. Režíroval? Ne, nerežíroval vlastně. Tak teď jsem, mám klobouk Jana Přeučila a mám jeho párátko. To si vymyslel on, to párátko do školníka, protože to tady má v každém díle, v prvním, druhém. I ve čtvrtém si to vzal? Ne, ne, do toho domova seniorů si to nevzal, to párátko. Já ho zabiju. Fakt to udělal? Ne, ne. No, jako nápad praktický je to dobrý. No, tak Jan Přeučil. Jsme spolu jeli autem. Jeli jsme autem. Jsme jeli spolu autem a on seděl vzadu nebo vepředu? Vzadu s tebou a vedle mě seděl, vyskočil Ivan. A jeli jsme z natáčení a já mu říkám, pane profesore, až umřu, třeba brzo zemřu, půjdete mi na pohřeb? A on, cože? No ne, až umřu, jestli mi půjdete na pohřeb, protože vy budete pořád žít. A on a zezadu jenom, vy jste bambula. To je hrozný. Ale nevím, jestli jsem tady říkal minule do těch historek, když děti viděli poprvé Přeučila, pana Přeučila na natáčení, říkal jsem to nebo ne? Nekecej. Tak tohleto, když se točil první díl a ty moje broučci tam běhali, tak to byl první den, kdy přijel pan Přeučil, hrál toho školníka a teď procházel, měl to párátko v puse, teď ten kostým takový modrý. A den předtím běžela nějaká pohádka, to se točilo v pondělí a v neděli běžela nějaká pohádka, kde hrál Černokněžníka a děti na něj zřejmě koukali a oni běželi okolo něj, teď on na ně. Dobré ráno, studenti. No, těmhle, víš, že zrovna těmhle, těm to byl první jako paradox. Dobré ráno, studenti. No a oni za 10 minut přiběhli ke mně do sborovny, jak ťukali. Jsem otevřel dveře, říkám, co se děje? Pane učiteli, tyjo, je tady nějaký skin a ještě čaroděj. No tak to jsem myslel, že padnu ty voko. Tak to přišel na plac pan Přeučil. A když už jsme u těch berušek, jak přijíždějí na plac, tak další, kdo přijel, byla Jaroslava Obermajerová, to jsem taky neříkal do té jedničky. Ta přijela, vylezla z auta a ona hraje v té ulici takovou, že populární postavu a ty děti znali hlavně z té ulice a ty tam byly opřený o ty přečklo, o to zábradlí a teď Jarka vylezla z auta a oni na ní. Čau, Niklová, přivezla z rohlíky? Tyjo, ona na ně koukala a řekla jim tak, nejsem Niklová, vy sajrajti. A ona už jim jinak neřekla, než sajrajti. Celý natáčení jim říkala sajrajti. Tak jdem na to, tak jdeme je historky. Tady ho zrovna máme Přeučila. No pánové. Co? Už zase? Jo. Řediteli to snad ani nebudu hlásit. Bože, to jsou ale smradě. Aby si aspoň kdo to udělal? Benek, jako vždycky. Benek, jo? Tak ten. Ten to teda sakra zaplatí. Ten zaplatí, lidé tak ho... No, řekl i zprostý slovo, ten zaplatí leda tak ho... A měl takový mírný chmíří. Jak tahá chudák ty dveře. Hlavně ta Jarka říkala, to byla vlastně, Jarka Hanušová tam hrála, to už byla jako špatná, ještě měla obě nohy. Ona hrála tu uklízečku v prvním díle i v druhém, ve třetím už ji nehrála, ale už měla jako špatný nohy, ale nejlepší bylo, že tam to dítě někde proběhlo. A ona, tam snad bylo natočený ještě něco, že to dítě znova proběhne, spadne a ona na to jako reaguje. Ta Jarka Hanušová říká, ježiš, oni fakt padají, oni si tady fakt rozbijou hubu a zemřou. A ta druhá, ta obrda, jak nenávidí ty děti, tak jenom, to vadí? Tak to si pamatuju. To vadí? Láďa Županič, to bylo naše první natáčení. Tady ten film teda byl neskutečně obsazený. Tady, ježiš, tady mám to auto. Čau. A my jste známi? Jo. Učil jste mýho bratrance. Než jste ho zabil. To bylo moje auto, osobní. Takže jsem rok jezdil s nápisem Vrah. Všude, kam jsem jel, na nákup, do Kauflandu, tamhle. A vždycky lidi chodili, protože ten film ještě nešel do kin. Pak když už ten film byl v kinech,
to nevím, já nevím, kde to auto skončilo, bez tak si ho koupili nějací romáci a ale teď si pamatuju, teď jsem potkal jedny prostě úžasný lidi a přijel jsem tam a zrovna ta paní mi říká, vy jste nepřijel bílým autem s nápisem vrah? Jak si to pamatovali po 10 lety? Takový úžasný setkání. No každopádně to byla ostuda s tím autem jezdit. To fakt byla ostuda, člověče, to bylo hrozný prostě. To jsem jezdil s autem vrah, já jedu do Hradce Králové, do Velkého Teska nakupovat, zastavím tam velkým autem bílým s nápisem vrah, lidi na to koukali, jak čuměli na mě, když jsem z toho auta vylez, jak mě neznali ještě po prvním díle za stolik. Fuj, ty úplně se potím jenom z toho, jak si vzpomínu, jak to byl za trapas. Pojedeme na dovolenou, tati, říkám, čím? No autem naším, a teď jsme jeli do Jablonce na dovolenou a přijeli jsme tam autem vrah k tomu hotelu a lidi na nás koukali, tyjo, trapas. No hlavně tady je ten obraz, tady je obraz, tady to zlatnictví, 14.22 s Grunzou jdou krást. Dobrý den. Kolik stojí tady ty hodinky? Tyhle? Aha. 1800, pane. A mohl byste mi ukázat tady ty? Tyhle? Tak, moment. Tak tomu říkám opravdu dobrý výkon. A toho hodináře hrál doktor Radim Uzel, který, když jsme se potkali při jedné akci, tak mě prosil, že by si chtěl zahrát v nějakém filmu. A tak jsme si říkali, že jo, takže mu dám tuhle figuru a on se fakt hodil na toho hodináře. Jo, že to bylo docela hezký a hrál toho hodináře. A když jsme se teď po letech potkali a říkal jsem tak, jak se ti to točilo, jak se ti ten film líbil, tak on říkal, no já si z toho natáčení toho moc nepamatuju, on tam měl jeden obraz. Jediný si, co si pamatuju, jak do mě ten pan Bendík mlátil a kopal a ty si furt držval víc krve. A vždycky, když mě vidí, tak se na mě podívá, víc krve, já vím. No tady se natáhl ten Grunza a Obermajerová byla, on jí řekl nějak prostě, ježiš, tady to je obraz. Čekám, že je potrestáš. Já ti udělám zde nový kafe. Jistě. To je tvůj přístup. Ostatně známe ho všichni. Za starého ředitele tady byl aspoň pořádek. Ježiš, tady mám na stole tu housku, protože celý natáčení jsme žrali housky. Oni byli výborní, to se měli takové partnerství s Totem. A jedli jsme housky a ten Krampol z toho byl pořád hotový, že furt říkal, já jedu k Magnuskovi na natáčení a celou dobu žeru žemle. On vykládal, já jsem dneska točil a sežral jsem tolik žemlí. Tak to byl krampič. Tak tady zrovna tu žemli vidím. To se fakt jedli obložený housky, každý den s něčím jiným a byli výborný, já nevím, co mu vadilo. To je hrozný obraz tohle. Když si vemu teď, kde sedíme, tohle byl hrozný obraz, jsme točili na půdě a poprvé tam přišla Irena Magnusková, která hrála moji sestřenku. Teda, která hrála moji kolegyni učitelku, ale to byla moje sestřenka. A v jedné kritice mi vyšlo, že Magnusek už ztratil veškerý zábrny, už v tom hraje i jeho žena. To bylo dobrý. Dobrý den. Karolína Libichová, já jdu na ten pohovor. Čeština hudební výchova. Přesně tak. Jak jste mě našla vůbec? Ale uklizečka mě poslala. Dobře, tak pojďme do ředitele. Jak jsi to říkala? Tu. Takhle jsi to udělal, ne? Tu. Jsem v jiném tričku, protože jsme minule nestihli natočit konec. Takže Bastardí, druhý díl, první díl historiek končí. A příště budu mít celý díl tohle tričko.